Piráti podlehli ve druhém přípravném utkání Bílým Tigrům z Liberce 1-6. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího kouče Karla Mlenka. Tak já si myslím, že my jsme do dnešního utkání vstoupili velice dobře. Samozřejmě na úvod druhé třetiny soupeř trošku přitvrdil hru, trošku zvedl svůj výkon oproti první třetině a záhy jsme měli, neměli jsme úplně dobrou pasáž první půlku druhé třetiny a pak si myslím, že branka na 3-0 nás určitě způsobem uklidnila a to utkání si myslím, že pak jsme dohráli tak jak jsme chtěli. Samozřejmě překládáme důležitost každému přípravnému utkání, nemáme jich moc, ale překládáme to z toho důvodu, že pro nás vlastně sezona začne už záhy Ligou mistrů, takže my chceme v každém utkání podávat kvalitní výkon a myslím si, že dneska se nám to dneska povedlo. Děkuji a nyní domácí trenér Petr Martínek. Tak my jsme dneska neodehráli dobrý utkání, no bohužel první třetině jsme měli špatný pohyb a prohrávali jsme osobní souboje, samozřejmě střelba, my jsme potom koukali na střelbu první třetině, my jsme měli 3 rány, že jo, takže to je málo a samozřejmě ve druhé třetině jsme se snažili s tím něco udělat, my jsme trošku upravili sestavu, měli jsme tam nějaký šance, bohužel góly se nedali a soupeř potom trestal naše chyby, přečíslení 2-3-1 a dopadlo to, jak to dopadlo, no bohužel, no dneska nám prostě ten zápas nevyšel.